Tak my tedy tady slavíme půst paní Marii Bolestné. Já jsem hned si všiml při té vstupní modlitbě, že je tam sdělena velmi důležitá pravda, věc nebo určitý aspekt toho, jak bychom mohli vstoupit správným způsobem do tohoto tajemství, které vlastně slavíme, když uctíváme, když kontemplujeme panu Marii Bolestnou. Bože, ty jsi posiloval panu Marii, když stála pod křížem svého syna a prožívala jeho bolesti. Víte, my když chceme se i díky tomu dnešnímu svátku podívat na tajemství utrpení, tak si musíme nějak uvědomit, že tady nejde o to, že my nějak uctíváme utrpení, že dokonce bychom měli, a snad ve světle toho evangelia by to mohlo vypadat, že ještě na sebe bereme ten svůj kříž, protože kdo ho nevezme, tak nezíská život. Tak myslím, že ta vstupní modlitba nás velmi moudře navádí k tomu, doprovází nás k tomu, o co tu vlastně jde. Že díky tomu, co prožil Ježíš na kříži, že vstoupil naplno do utrpení, my můžeme zažít Boží posilu v utrpení. Jo? Bože, ty jsi posiloval panu Marii, když stála pod křížem svého syna a prožívala jeho bolesti. Díky tomu, co se událo, se utrpení stává, mohlo by se říct odborně, teologickým prostorem, tedy prostorem, kde je možné se mimořádným způsobem setkat s Bohem. Najednou utrpení, které samozřejmě je negativní, je něco, co máme odstraňovat, co máme umenšovat, co nemáme vyhledávat, co je opravdu něco negativního, dokonce Bible o tom říká, že utrpení je trestem za hřích nějakým způsobem. Samozřejmě i toto se musí dobře pochopit, ale opravdu v té přirozené rovině utrpení je něco negativního. I v tom dnešním evangelium Petr, když Ježíš říká, dneska jsme to slyšeli, jednu z těch tří předpovědí Ježíše, dnes to bylo v této podobě, potom je začal poučovat, že syn člověka bude muset mnoho trpět, že bude zavržen od starších, velekněží a učitelů zákona, že bude zabit a po třech dnech stane z mrtvých. A mluvil o tom otevřeně. Petr si ho vzal stranou a začal mu to rozmlouvat. On se však obrátil, pohleděl na učedníky a pokáral Petra: jdi mi z očí, satane, neboť nemáš na mysli věci božské, ale lidské. Víte, ta Petrova reakce, můžeme říct, že z přirozeného hlediska byla obdivuhodná. On nechtěl, aby jeho mistr trpěl. Tak jako my nechceme, aby trpěli naše blízcí, aby trpěli ty, které máme rádi. V podstatě myslím si, že nechceme, aby nikdo trpěl. A ta Petrova reakce v tomto případě ani nebyla nějakým machrováním, že by se chtěl předvést, protože si vzal Ježíše stranou, je takový zvláštní, vzal si ho stranou, že jo? Ale je to i ukázka toho, že opravdu v tuhle chvíli Ježíš, ten Petr nechtěl nějak jako machrovat před těmi ostatními, ale zareagoval na to, že jeho mistr bude trpět, že bude vydán, že bude zabit. A ta jeho reakce byla podle mě úplně logická a krásná. To, co se ti nesmí stát. Prostě. Ty nesmíš trpět.
a v tu chvíli dostane ten kartáč, ne? Ale víte, teď se na nás úplně nechce, to evangelium nás vede tímto směrem, abychom řekli, ne, utrpení je výborný a nebraňte nikomu, aby trpěl, nebo nebraňte, aby netrpěl, nebo prostě a tak dále. Ale to, o co tu jde, že Petr v těch ostatních předpovědích tohoto utrpení i ostatní učedníci, a myslím si, že to je i případ nás všech, že velmi těžko uslyšíme to, co je vlastně v té předpovědi to nejpodstatnější. Tam totiž není nejpodstatnější to, že bude syn člověka vydán, že bude trpět, že bude zabit, ale to podstatné je, že třetího dne vstane z mrtvých. A to samozřejmě tomu našemu přirozenému sluchu, takové tomu přirozenému nahlížení skutečnosti, tak jak se to stalo Petrovi, prostě tohle my nějak nejsme schopni dobře zaslechnout. My jsme schopni dobře zaslechnout, má někdo trpět utrpení? Víte, jak lidé jsou velmi vnímaví na utrpení. Dokonce na tomto parazitují různé třeba sdělovací prostředky, novináři, televize, protože všem jde o sledovanost, ne? A oni vědí, že jakmile někde nějaké utrpení, tak prostě lidi to fascinuje, lidi to přitahuje nějakým zvláštním způsobem. Ukazuje to na to, že ta naše přirozenost opravdu je víc nastavená uslyšet to o tom utrpení, o tom odsouzení, o té smrti, než o tom vzkříši. A to je to, co je ale vlastně to nejpodstatnější. I v té vstupní modlitbě, tak jak jsem už ji tady trošku vyzvedl, tak to, o co tu jde, že Panna Maria v tom utrpení zakusila posilu Boží. Že v utrpení je možné zažít Boží posilu, Boží blízkost, Boží vstup. A samozřejmě toto není jednoduché do tohoto tajemství vstoupit. K tomu je potřeba ta víra. K tomu je potřeba i ten kontemplativní, tedy pohled víry, kontemplativní pohled na skutečnost. Samozřejmě víte, že abychom mohli dostat z té nadpřirozené strany něco, my musíme tu přirozenost naší k tomu obrátit. My to musíme připustit, že to je možné. My musíme tak trochu trénovat, abychom opravdu byli schopni vstoupit do toho tajemství, které taky rád zdůrazňuji, které svatý Pavel formuluje, kde se rozmnožil hřích, tedy utrpení, nespravedlnost, krutost a tak dále, kde se rozmnožil hřích, tam se v daleko větší míře rozmnožila milost. To je z páté kapitoly listu Římanů. To znamená, my neoslavujeme utrpení. My oslavujeme to, že v utrpení, a máme se v tom nějak pozbudit, máme si zopakovat tady to tajemství víry, že tím, že Kristus do toho utrpení tím maximálním způsobem vstoupil, tak se utrpení stává také prostorem, kde můžeme se s Bohem setkat, kde můžeme zakusit jeho posilu. A mystici to tak říkají, ne? Že právě to utrpení se stává jakousi jistou cestou ke vzkříšení. Že to je ta cesta, kterou prošel Kristus, a ve chvíli, kdy my se tomu nebráníme, my nás to nějakým způsobem, nejsme nějakým způsobem zablokovaní pro toto tajemství, tak nalezneme život.
Ale kdo se zablokne, ne, to je také úplná blbina, to je úplná blboto, křesťanství je postavený na hlavu, prostě podívejte se, oni tam uctívají nějaký kříž a to utrpení, já nevím, co všechno. Jestliže se proti tomu zabloknu, je nebezpečí, že se zabloknu i proti tomu tajemství, které nám říká, že v tom utrpení je život. Že, v tom, že to utrpení vede do tajemství vzkříšení. Že syn člověka, ano, byl vydán, zajat, trpěl a zemřel, ale třetího dne stal z mrtvých. A víte, že já rád zdůrazňuji, že tyto věci nejsou jenom o tom, co jednou bude, ale že toto můžeme tajemným způsobem zakoupit už tady. Prostě. Že najednou člověk, který, někdo to vyjadřuje, nějak přijme to utrpení, nezasekne se, nezatvrdí se, tak najednou je až překvapivé, kolik v tom může najít útěchy, posily, naděje. A tomu jsme pozváni. Proto je tak důležitý ten svátek povýšení kříže, že jo, který byl včera a dnes už tradičně právě slavíme tu památku Panny Marie Bolestné. Takéž nám to pomůže vlastně ujistit se v to, že právě v utrpení můžeme zažít velikou posilu. Kéž se tomuto tajemství otvíráme zvláště tehdy, když zrovna ten život na nás nakládá. Amen.